Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné, nádherné bohunky srdíčkové náramné kočičky, která má ustřižená ouška, zkrácený ocásek. Holčička pochází z kauzy slánských týraných kočiček a do útulku přišla v roce 2011 se spoustou dalších kamarádů. Většina těch kočičích kamarádičků nalezla nový domov a Bohunka Štěpánek tady zůstali, tady žijí v pokoji Maxíčka pro svoji plachost anebo zdravotní stav tou dobou. A Arnoštíček nás opustil vlastně na začátku roku 2020. To byl starý kocourek z té kauzy, který bydlel v hlavní kočičí skupině, moureček s očičkem, s trvalou vadou v očičku, úžasný kočičí kluk. No a Bohunečka je kočička, která je plachá, ona samozřejmě tady sedí a nevstupuji i do jejího pásma, když nechce. A tenkrát přišlo hodně těch kočiček, opravdu jich bylo celkem 17 a většina z nich nalezla své nové domovy, takže úžasný. Já tady mám kamarády a kamarádky kolem sebe. Bohunka je jinak krásná kočička, která my jsme tam řešili. Oni totiž ty kočičky přišly nejenom, že přišly týraný, oni přišly nemocný, podvyživený, plný parazitů. No nebylo to vůbec jednoduchý, žádná legrace to nebyla. A ve finále zkrátka dobře, Bohunečka srdíčková vlastně tady u nás zůstala a je z ní taková krásná kulička. Řešili jsme v minulosti očičko nemocný, to se ale nějakým způsobem, když už šlo do tuhého, protože laboratoř, nic, prostě stěry. Nedařilo se nám to očičko hnisavé nikterak vlastně vyřešit, léčba nereagovala a tak dále. A zkrátka dobře, tam už hrozilo, že o to očičko holčička přijde, protože by se jí tam začaly pod těmi vrstvami hnisu tvořit časem vředy, ale bum, najednou to odeznělo a bylo dobře. No a v roce 2020 podstoupila v létě revizi zoubku a krásně to všechno přestálo, takže úžasný. Přáteličkové, mějte se fajn, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.